Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska si ukážeme, co je to MRE. Než jsem chtěl, ale podle názvu to vypadá, že je to toaleťák. Podíváme se na to, je to meal ready to eat. Jsou tam, hele, je tam tabou makaroni in tomato sauce. Makaroni in tomato sauce. To tady napsané takhle. Jak si to tady napsané takhle? Kyselísky. Chlebík. Hot sauce. Chlapeček a holčička si hrají na písku. Chlapeček dá holčičce ruku pod sukni a povídá: Ty seš taky chlapeček? A ona odpoví: Ne. Makaroni in tomato sauce. Arab letí z New Yorku do Atlanty, přijde k němu letuška a povídá: Dáte si něco k pití? A Arab odpoví: Ne, já za chvilku sedu. Chceš žvíkačku? Prdni si do Makaroni in tomato sauce. Víte, co se stane Hrochovi po 7 letech? Červená barva. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát lajčík, čuráci. Lednička.